Tak, já začnu úplně od lesa. Kdo použil už AMP, teďka myslím to pro weby, nebo kdo zná vůbec tu technologii, tak? Kdo si vyzkoušel v praxi? Ve zkratce pro ty, kdo AMP verzi pro weby si nevyzkoušel, nebo ještě nevědí, co to vlastně je, tak je to open source technologie od Google, nebo ve zkratce je to open source technologie od Google, která, díky které dokážete udělat rychlostně optimalizovaný web. Proč by vás to mělo zajímat? K svým zákazníkům nebo návštěvníkům vašich webových stránek určitě chcete naservírovat co nejrychlejší obsah, aby se jim to co nejkomfortněji používalo, to je jedna věc. A druhá, že ve výsledcích vyhledávání Google upřednostňuje rychlostně optimalizované stránky, potažmo i AMP verzi. V AMP verzi pro maily, když někomu pošlete e-mail, tak je nikdy, nebo tak nedocílíte toho, že by ty e-maily byly rychlostně optimalizovaný, anebo že by se zobrazovaly výš v doručené poště. Ale je to technologie, díky které dokážete ze statických e-mailů udělat interaktivní nebo dynamické. Dokážete vlastně dostat třeba formulářové prvky dovnitř a podobně. Dál se k tomu dostane. Původní zmínka byla v únoru 2018, kdy Google představil tuto technologii. Plánovaný release byl koncem loňského roku. Nakonec přes 14 dny bylo představení této technologie. A co je za mě jako dobrý point je, že Google v tom není sám. Přidal se k němu Mail.ru, Outlook.com, Yahoo Mail a je oznámený, že Gmail dneska to funguje ve webové aplikaci, ale že později bude Gmail i v aplikacích telefonu a podobně. Co je nevýhodou, takže to aktuálně funguje jenom Gmailu a Mail.ru. Outlook, ten má plánovaný release někdy v půlce nebo v létě 2019 a Yahoo Mail v brzké době. Si každý může představit cokoliv, takže slibem nezarmoutíš. Jak to vlastně funguje? Standardně znáte určitě HTML verzi vašich mailů nebo newsletterů. Té většinou by se měla udělat plaintextová varianta a toto je další verze vašich e-mailů. Pro ty, kteří mají rádi kód, tak vlastně máte část, kde je vydefinovaný plaintext, pak část, kde je vydefinovaná ta AMPI verze a HTML kód. Tak. Trošku zabrousím do kódu, jakým způsobem psát AMPI maily. Tak v docker typeu HTML5 pak je potřeba na HTML tag přidat atribut blesk 4 email. Když chcete být cool, pokud chcete, tak můžete nám místo toho blesku napsat AMP 4 email. A dále je potřeba nalinkovat skript pro vůbec zajištění té AMPI verze. A inline styl, body visible, hidden, což skryje obsah do té doby, než je načtená ta AMPI verze. A pak dobrá zpráva je, že vlastně můžete psát svoje styly v hlavičce. A nemusíte, že ten, kdo zná psaní HTML mailu, tak proto, aby vám fungovaly všude, tak musíte psát všechny styly inlineově. A v této verzi nemusíte, stačí, že pomocí selektoru napíšete v hlavičce. Je potřeba tam uvést u toho zápisu style, atribut AMP custom a potom už píšete samotné HTML, které je dost podobné klasickému HTML s tím, že má navíc asi 15 nových elementů a jeden z nich jsem tady vypíchl, což je AMP akordeon a vlastně většinou, když použijete, no, u většiny těchto komponent, když použijete to HTML, tak ještě k tomu musíte nalinkovat skript. Jsou výjimky, pro které nemusíte linkovat explicitně skript, což je třeba obrázky a podobně. Tak, tady jsem si napsal pár ukázek toho, co lze dělat pomocí AMP technologie. Že první z těch 15 komponent, který můžete použít, tak je akordeon. Toto je to, co chci ukázat, takže připravil jsem si nějaký standardní newsletter, nějaká hlavička
a seznam lektorů, mezi který vzhůru dolů, Martin Michálek, Michal Matuška. To už se nesná. Vidíte, že jsou vlastně na mého onlineovém e-mailu. Toto dokážete udělat pomocí AMPI technologie. Další věc, co se dá udělat, tak je, prezentujete nějaký svůj nový produkt, máte ho v 10 různých různých variantách a můžete udělat takový jednoduchý přepínač, díky kterému tady nahoře budete měnit obrázky. A když jsem se zkoušel udělat si tady to intro sám, tak jsem narazil na problém, že tam musíte definovat atribut SRC v hranatých závorkách a potom validátor AMPI mi hlásil, že AMP image vlastně nepodporuje tady ten atribut. Takže jsem tady to intro zdárně dokončil, možná nevím, kde je přesně chyba. A budu to chystat ještě nějaký další den, no, tak tohle. A doufám, že to není. No tak, přeskočím to dál. A AMP karusel, kromě toho, že můžete udělat jednoduchý karusel na obrázky, tak můžete vlastně do karuselu vkládat i nějaké speciální HTML. Já jsem si vzal ten stejný prvek lektorů z hůru dolů. AMP fit text, zajímavá komponenta, kdy vlastně nadefinujete element, který má být široký 560 pixelů, vysoký 150 pixelů a vevnitř vložíte nějaký text, který se přizpůsobí přesně tomu boxu. Takže když tady budu psát dál nějaký obsah, tak se mi přizpůsobí tomu boxu. Magic. Tady mám ukázku jedné takové komplexnější ukázky od Google, jak využít AMP form, kdy vlastně vám přijde výběr termínu, který se vám hodí, to zná Google, a vy rovnou tu interakci provedete v e-mailu. Musíte se nikam odklikávat na web a všechno uděláte na dva kliky v e-mailu. Další komponenta je Image Library. Image Lightbox, kdy vlastně máte nějaký obrázek a klikem zobrazíte zvětšený. Co mi na tady té komponentě vadí, že vy vlastně nemůžete v tým Lightboxu se posouvat po těch snímcích, že to nemůžete dát, jak jste zvyklí ze všech Fancyboxů, Lightboxů a podobně, tak scrollovat. Nicméně existuje tady alternativa nebo další komponenta, která je, tak je AMP Lightbox, díky které vlastně vy zobrazíte v vašem mailu nějaký pop-up a v tom pop-upu si můžete vložit cokoliv. Takže když jsem si do toho pop-upu tady vložil carousel, tak mám vlastně fancy box galerii v těch boxu. Co je nevýhoda, když to otevřete ve svém mailu, to pošlete, tak máte plácnu 150 pixelů vysoký e-mail, a teďka v něm chcete otevřít ten Lightbox, tak já jsem předpokládal, že se to zobrazí úplně přes celou stránku. Samozřejmě ne, ono to využije jenom ten holder toho mailu. Já to teďka ukazuju na jinačí komponentě, ale tady máte vlastně jenom těch 150 pixelů. Takže tady, když bych zobrazil to, co jsem měl tady, tak je to jenom na 100 pixelů, což je takový za mě trošku fail. Tak, AMP list, díky tomu dokážete přes JSON natáhnout nějaké informace, například byste mohli natáhnout aktuální seznam účastníků tohoto školení, nebo této přednášky. Tady jsem se inspiroval meetupem, který se to dalo využít. Pozor, u této technologie je potřeba mít zapnutý cross-domain, odkud vlastně taháte ty data. AMP selektor, to je vlastně seznam nějakých obrázků, díky kterým vy si vlastně vybíráte. Je to dobrý pro karusely, anebo tady ty AMP bindy, kde potom měníte nějaký obsah nahoře. No, a potom AMP sidebar, který jsem už tady nakousnul v předchozí ukázce, který vlastně vypadá takhle. K
kliknutím otevřu nějaký sidebar, kde můžete nadefinovat jakoukoliv šířku, můžete vlastně dovnitř vložit jakýkoliv obsah, tudy nějaký karusely, výpisy produktů a tak dál. Opět to má ale nevýhodu, úplně stejnou, jak jsem ukazoval před chvílí, u toho lightboxu, že vlastně máte jenom omezené množství, kde se vám to vykreslí. Že podle výšky zprávy vy vlastně definujete i výšku toho bloku sidebaru. Tak, taková zajímavá komponenta I'm time ago, kdy vlastně vy nemusíte zobrazit standardní datum, ale ono si to samo dopočítá, že to bylo před 2 lety, před 4 měsíci, před 2 dny a podobně. A pokud složím víc těchto komponent dohromady, tak pěknou ukázku na to udělal Booking, který vlastně použil karusel, tady nějaký umping, kdy vlastně s klikem si měním ty díly. Případně, když mi vadí, že ten subscription mám moc častý, tak si můžu změnit na denní, ne, na měsíční, anebo naopak bych ho chtěl vidět častěji, tak rovnou tu interakci udělám v e-mailu, nepotřebuji odcházet nikam na webové stránky. Tak. Další elementy, které stojí jenom za zmínku, tak je AMP Image. Standardně jste zvyklí za to mohlo psát IMG, SRC a podobně. AMP přišel s novým elementem AMP Image pro JPEG a PNG. Druhý element je AMP Anim, který je jenom pro GIFy a WebP. Zapomněl jsem říct, že ještě AMP Image můžete zobrazovat i WebP formát. A pokud se jedná o animovaný WebP nebo GIF, tak použijete AMP Anim. A v AMPu můžete, nebo používejte, nebo používá se mastáž, templateovací jazyk. A k těmto všem elementům vlastně AMP má nadefinované nějaké další atributy, jako je layout, height, loading, no loading, který vlastně vylepšují ještě chování těch samých komponent. Hlavně AMP verze má 3 požadavky, splnění dokumentace, validace a registrace. Když to rozvedu, tak dokumentace musíte psát v jejich správné syntaxi, používat jejich elementy AMP. Psát styly v hlavičce, jak už jsem ukazoval na boiler template, a HTML by mělo mít maximálně 100 kB. Jedná se, jak jsem ukazoval, ten kus kódu, kde máte plaintextovou verzi, AMP verzi a HTML verzi, tak jedná se jenom čistě o tu verzi AMP. Takže to, co je okolo, budete mít dalších 200 kilo kódu, tak ničemu nevadí. Podobně jako u webového AMPu, tak musíte dodržet limit pro CSS kód, což je 50 kB. AMP email musí mít buď to plaintextovou, anebo HTML alternativu. A další podmínkou, kterou musíte splnit, mít správně nastavený odesílací server a splnit všechny jejich bezpečnostní podmínky. A samozřejmě ten kód musí být validní. Jak ho vůbec zvalidovat? Toto je oficiální validátor od AMPu. Tady napravo nahoře se překliknu, že chci AMP for email. Buď to mám 2 možnosti, vložit si to přes URL, ten kód, nebo tady ho pásnout, asi ten nějaký vytáhnu, třeba toho karuselu. Tak. Vidím tady, že se mi to prošlo tou validací, případně, když tady vytvořím namátku nějakou chybu, že místo AMP image použiju klasický tag IMG, už mi to rovnou píše, že tento tag vůbec není podporovaný. Toto byl oficiální validátor, pak jsou 2 odvozeniny, což od Gmailu a mail.ru. Což je vlastně úplně to stejné, to dělá na pravé straně. Navíc vám to na levé straně dá náhled té komponenty. Co je nespornou výhodou tady toho playgroundu je, že vy si to můžete rovnou poslat do svého e-mailu pro testování. Takže na Gmail a na Mail.ru existují
validátory s rozesílkou. E-mail byl odeslán na můj e-mail. Hotovo. Ty e-mailové ukázky jsem ukazoval před chvílí. Tak, pro ty z vás, kteří mají rádi command line, tak existuje i validátor pro command line. Tak, co se mi nelíbí, jako třetí ten požadavek, tak je, že vy se musíte registrovat. Podobně jako je to, jako je tomu u e-mail markupu pro Gmail, což jsou strukturované data, a tak musíte se zaregistrovat a svůj odesílací server musíte splnit všechny ty podmínky, které jsem říkal, a mít za whitelistovanou tu doménu, z které to posíláte. Podobný formulář má i mail.ru, takže vlastně, když chcete někam teďka poslat AMP e-mail, tak musíte se zaregistrovat u dvou. Já si nedokážu představit, až to začne implementovat daleko víc e-mailových klientů, když všude se budete muset zaregistrovat pro to, abyste dostali tu AMP verzi někam. Mně to přijde jako nesmysl tady tohle. Nemám to rád. A navíc jsou zvědavý, máme teďka rozjednaný jednoho klienta, kde se to snažíme nasadit, a jak složitý bude se na ten whitelist dostat. No, jestli to fakt povolí všem, kteří splní nějaké podmínky, nebo jak to vlastně v reálu bude. A proto, abyste si dneska ten e-mail otestovali nebo ošahali, tak použijete ten playground a pošlete si do svého osobního mailu, který nemůžete mít na G Suite. A potom jednoduše v nastavení klasicky, tak tady je zapnutí dynamických e-mailů, jenom to zaškrtnete a vyskočí na vás pop-up a tam vložíte e-mail, který je whitelistovaný, a pokud z toho e-mailu vám přijde AMP e-mail, tak se vám zobrazí v doručené poště. To je pro klasický Gmail schránky. Pokud používáte G Suite jak my, tak je to trošku složitější to někde dohledat, mě to trošku chvíličku zabralo. Pak jsem zapl ty dynamické e-maily a psali, že to někdy je někdy se zpožděním, že to trvá 24 hodin, než se to projeví. Ještě se to neprojevilo, ale zapínal jsem to v pondělí. Tak uvidím. Možná něco dělám špatně. Nevím. A jak jsem říkal, pokud vám vlastně to nemáte zapnuté, ty dynamické e-maily, tak oni vám tady radí, kde to můžete zapnout. Tak toto je vlastně HTML alternativa, která se mi zobrazila, pokud jsem si poslal úplně první test. Tak, závěrem. Hodně by mě zajímalo, kolik dalších e-mailových klientů to osloví a začnou to implementovat, tuto technologii. A na co se hodně těším, tak jsou reálné ukázky, podobně jak dělal Booking.com, kdo to dokáže nejefektivněji využít, tady ty interakce v těch e-mailech. A už fakt těším na casey z tady toho. Teď mám takový malý promo. Koho by zajímalo kódování newsletterů jako takových, jak se víc efektivní, dozvědět se daleko víc o AMP verzi, jak dělat responsivní verzi mailů, anebo jak optimalizovat e-maily pro Apple Watche, tak máte příležitost 4.6. je tady v Brně na Supercoders školení na téma kódování e-mailů. Já vám zkrátka děkuji za pozornost.